daleko dodálí, že nedohlédneš konců. Vysoko nad hlavou, že se až tají dech. Neznámá, bouřlivá, širá, jaká si vlastně, jaká obloho. Tak by se chtělo letět, rozpřáhnout křídla a letět jako pták. Volný být, smělý, mraků se dotknout, letět. Ej, hory moje, kolik už chlapců jste slýchali snít, kolik už mužů toužilo křídla si připnout, od země vyskočit, vysoko, výš, vznést se, necítit tíži, s větrem si pohrát a s orly se honit. A hluboko dole by běžela rodná země. Políčka, hájky, jedina naše. A maminka někde tam ve vsi by z domku vyšla a řekla: chlapec můj, jaký je smělý. Letět a zpívat a volat. Vidíte? Všechno dokáže člověk. Jablka zrají, hrozny se nalily sladkou sluneční šťávou. To je můj kraj, ten kraj, kde doma jsou písně a smích. Hleď, dívej se vzhůru, po modré obloze vysoko letadla letí. Pod nimi země zalitá sluncem, s měkkými kopečky, s chomáči stromů, po klidných řekách parníky plují. Ej, leťte chlapci, leďte naši smělí, nad mraky bílými nám dobře držte stráž. Ej, leďte chlapci, leďte nad mou zemí, abychom zpěv váš mohli slyšet bez obav. A my vás zaslechneme, k oknu poběžíme, dlouho se budem dívat za vámi. Proleďte nad Prahou, tou rušnou, každodenní. Blízkněte křídly hradu na pozdrav. Ej, letci naši, chlapci naši rodní, my víme, přeletěli. Jsou tady, víme. Víme, chrání nás. Takový modrý den s jiskřivou oblohou a bílými šípy křídel. Tam někde daleko ve výši mladý pilot.
Možná si vzpomněl na písničku dávnou. Sám s nebem blankitným a s bílým sluncem sám. My zrodili se k nejsmělejším činům, přemoci chceme širá nebesa. Tam někde daleko ve výši mladý pilot a přece není opuštěn a sám. Soudružská rodina ho čeká na letišti. Když začne ráno nový všední den a vyjíždějí stroje k novým letům, co lidí tu je s ním. A každé ráno, co je čeká práce, aby mohl vzlétnout, vyletět jako šíp, mihnout se oblohou. Ty, když se za ním díváš ze země, vidíš jen jej a jeho bílý stroj. Ale on by nic nedokázal, kdyby byl sám, bez jejich pomoci. Všechno jim svěřuje, jejich moudrosti, jejich pozorným a něžným rukám, přesnosti jejich očí. A oni dobře vědí, i mechanik, i inženýr, i lékař. Na mě, na mojí práci záleží život soudruha. Jeho bezpečí až vzlétne. Družná a pevná rodina. Protože tak to musí být. Protože sám bys nepřemohl, neovládl vzdušný oceán. A jednoho slunného dne potom bude veliký veselý svátek a prapory ve větru pozdraví letecký den. A přijdou na letiště tátové a mámy, dělníci z kolbenky i děcka z prvních tříd. A klouček nejmenší s očima navrch hlavy tátovi do náruče šťastný vydrápe se. Já budu, táto, taky lítat, víš?
Minutu ještě. Posledních pár chvil. Teď jenom umět všechnu sílu vydat. Líp nežli každý den. Tak jako nikdy dřív. Teď už nás čekají. Děvče mi, táta jistě. A kolik ještě lidí neznám. Minutu ještě. Posledních pár mžíků. Jen dopnout padák, motor natočit. Snad trochu prudčej ti dneska srdce bije. Ne jako každý den. Tak jako nikdy dřív. Veselý slunný den a mládí země s námi. Taková děvčátka, mladička, usměvavá a takhle klidně, směle letí si. No, soudruzi, je čas. Čas vzlétnout na nebesa, tak letět jako nikdy v životě, aby se stroje v housle proměnili a vetřpitivý vír a v okřídlený blesk. Už vzhůru, soudruzi, k těm nejsmělejším činům, k těm snům, co o nich chlapci snili jsme. Už vzhůru, výš a dál, do větru, do blankitu. Ne jako každý den, tak jako nikdy dřív.
hledí za námi. Dech zatajili dole. Hrdí jsou na nás. Hrdí, rozumíš? Na naše mládí jako vichr dravý. Na naše křídla. Na náš prudký let. Na naše srdce, víš? Na jistotu a sílu. Rozumíš, hrdí na náš smělý věk. Hrdí, rozumíš? Na naši oblohu. Na klidné naše řady. Na naši sílu. Na každého z nás. Prostě věří nám. A my vám, rodní, za to místo díků, za hrdost, za lásku a klukům pro radost na jarní louku nebe proměníme a květy padáků je celé roztančíme. Ne pro boj, pro vás jen, pro silné naše mládí, pro štěstí naše, krásu života. Nu, skončil svátek, zas je všední den. Zas jako vždycky večer už se sklání. Zas jako vždycky nebe volá zem. Zas jako vždycky domů slétají se z dalekých hlídek s prvním soumrakem. Končil svátek, rušná, každodenní, nelehká práce zase začíná. Tam dole, na letišti, lampy rozžíhají, bezpečnou cestu ukazují nám. A zítra, sotva ráno rozbřeskne se, zas na stráž vylétnem, tak jako každý den.